Ještě předtím, že začne video, tak já jsem moc poprosit o odběr. Pokud to nemáte, tak ho prosím dejte, protože už mi chybí jenom necelých 100 odběratelů do 2000 odběratelů. Na za toto hranicí vás čeká něco speciálního. Tak jo, teď už si video. Ahoj, já jsem Zotavitel a vítám vás u moje další recenze. Dneska tady máme další set z Ninjago sezóna 16 vlny. Konkrétně to se s číslem 7 na 7, 7 3, Kajova zlatá dračí čtyřkolka. Tento set obsahuje 624 dílků, 7 minifigurek, no a jeho katalogová cena je 2449 korun. Ještě přijďme se vrhnout na minifigurky, tak vás chtěl moc oprosit o like a odběr. Taky tady je možnost díky, což je vlastně takový menší donate a byl bych za něj asi úplně nejvíce rád. Tak jo, teď už jdeme na ně. První figurka je tento Kai. Je to Kai s jeho zlatým brněním ze sezóny 16. Můžete si všimnout, že ten starý oblek má pod tím brněním a... Právě tady tyhle ty zlaté obleky, jak už jsem říkal několikrát, nejsou úplně moje nejoblíbenější, ale Kai zrovna vypadá asi jako jeden z těch nejlíp vlastně a tady mi jako prakticky skoro vůbec nic nevadí, jako samozřejmě tady ta kvalita toho potisku, jak se podíváte, tohle by mělo být zlaté, jo? A podívejte se, jak vypadá normální zlata a jak vypadá tahle potištěná zlata nic moc, jo. bylo by to samozřejmě lepší, kdyby to bylo jinak, ale tak co se dá dělat, že samozřejmě tahle maska je dost pěkná, to se mi fakt moc líbí, klasický kajův obličej, plus dostanete jednu zlatou katanu a tady tohoto brnění, takže docela v pohodě figurka. Druhá figurka je vlastně exkluzivní k tomuto setu, no jako kdyby ještě vyšel v časopisu, a tak ty nebudeme počítat a to je tady tenhle ten zlatý dračí Zane. A on vlastně je docela dost pohodě, mi přijde, že asi ten nejlepší z těch dračích ninjů, ale zase už jsem několikrát říkal, že ty ninjové nejsou úplně moji nejoblíbenější, je to fakt zvláštní, mi to přijde. Hlavu má úplně novou pro tady tady tuhle tu vlastně figurku, což je super, to se mi jako docela jako i líbí. A tady ty průhledné části jeho jsou asi jako zase úplně to nejlepší na něm, ty ruce jsou fakt pěkné, i ta hlava se mi docela dost líbí, ale jinak je to takové masivní a takové. No, nemám to úplně na tady ty engine. Co ale mám rád, tak je Skyler. A Skyler je vlastně i tady. A to je vlastně úplně luxusní, protože tohle je exkluzivní figurka k tady k tomu setu, ta už fakt v časopisech není, ale mohla by být samozřejmě. A i jako tady si fakt nemám skoro na nic stěžovat, až na to, že nemá potisk na nohách. Je to takové hodně na nic, mohlo tam něco být, dostat, máte tady tenhle, ten, jako hodně už staré, staré brnění, vlastně, normální katany ale je to i klasický obličej s jedním tady jako malým upgradem a to je to, že z druhé strany je naštvaná plus tam má nějaké to malování na obličej. No a potom takhle vypadá teda bez všech, všech příslušenství. Tady si můžete všimnout, že tady má nějaký pásek, který má připnuté vlastně tady tenhle ten znak. A je to fakt jako pěkný oblek, který se mi neskutečně líbí a jsem strašně rád, že Skylo tady přidali. Další exkluzivní figurkou je tady tenhle ten Mr. F a on je docela v pohodě asi hádám. Jediné, co tady má vlastně exkluzivní, tak je ta hlava. A můžete si všimnout, že tady fakt moc změn neproběhlo od té jeho minulé hlavy. Jediné, co udělali, je to, že mu prostě změnili barvu očí. Nebo respektive těch stínů kolem těch jeho očí. Jo, předtím to měl červené, teď to má růžové tak nějak a... No, neřekl bych, že je úplně nějak jako dobrý má úplně to samé torzo i nohy, co mají úplně všichni ti, vlastně ti generálové, což je dost trapné mi přijde. Plus tady máte tu zbraň s těmi šurikeny ledu, což je docela pěkné. Ta nová je fakt pěkná, to je úplně v pořádku. Ale to, že prostě on má tady tenhle ten, tady tato, to sklíčko na tom, to fakt nevypadá vůbec přirozeně. A normálně bych se vůbec nebal mu tam dát tu jeho normální helmu, co měl předtím, protože tohle mu vůbec nesedí. Na mě se v této bar variantě skoro vůbec nelíbí a tahle ta figurka je super, že je tady, ale mohla být fakt lepší mnohem. No a teď už máme jenom tři úplně ty stejné figurky za sebou, to jsou tady těhleti krystaloví válečníci, to co ale pro ně je vlastně exkluzivní v tomto setu a nikde jinde to není, jsou tady tyhle zbraně. Tyhle ty oštěpy nebo tady tyhle ty kopy mají vlastně jenom v tomhle tom setu, což je docela zajímavé a docela se mi to líbí. Jinak tady tyhle valašníky, ty už jsem prostě jako recenzoval všude, snad. Takže víte, že se mi fakt líbí a jsou to fakt pěkné figurky. Po figurkách samozřejmě jdeme na stavbu a tady je stavba krásná. Můžete si všimnout, že prostě je to fakt masivní, je to jenom tady tohleto, nic víc tady není a já jsem byl taky trošku skeptický, dá se říct tady k tomuhle, ale fakt mě to překvapilo a je to fakt luxusní. Můžeme si teda všimnout, že tady vlastně jsou tyhle ty, máte to jako čtyři kola dohromady, jo? Jenže oni na tom tak nějak jako nestojí, protože máte vlastně další minikolečka i tady. Si můžete všimnout, že tady jsou, tady jsou, víte, takže aby to tak nějak jako mohlo jezdit, protože ten podvozek je dost jako masivní, ale ty každopádně ty kola jsou dost pěkné, třeba tady vepředu jsou taky jako dost v pohodě a jsou takové, no je to fakt jako zvláštní design, ale je dost originální a líbí se mi. Tady máte dvě, čtyři nálepky vlastně dohromady, je to úplně to samé, tady tyhle ty nohy dá se říct, vypadá to tak a jenom jsou jako opačně postavené a teďka. Co se tady vlastně všechno děje? Protože tohle je úplně napěchované všemi možnými funkcemi. Takže začneme asi tím, že tady tyhle ty nohy vepředu můžou udělat toto. Tohle je jako maximální šířka, do které oni jako můžou vlastně jít ty nohy. Si můžete všimnout, že vlastně až jako takhle můžete se vlastně jako postavit. Samozřejmě to vám to zablokuje ten pohyb, jo, nemůžete jako jet dál. A to je teda vlastně všechno, co můžu dělat tady tyhle ty nohy. Ale není to samozřejmě všechno pro tenhle ten set. Když se pojďme tady jako dál, tak tady už máme ten kokpit, jo, tady s nálepkou uprostřed a vezmete to a prostě to takhle dáte pryč. Zde si můžete posadit Kaje a Skyler třeba. Zajímavá část je asi třeba tady tahle ta nálepka, kde tady máte pana F vlastně, který tam je jako kdyby zaměřený, má tady i ty zbraně, plus tady máte ještě další ty dvě nálepky vlastně s nějakými těmi kontrolkami. To zaklapnete a takhle vlastně to vypadá. Tady si můžete všimnout dalších asi pěti nálepek nebo kolik je jich to dost docela. A když už se teda, jsme tady u toho zadku, tak ten je asi úplně nejhorší. Tenhle ten zadek se mi fakt jako vůbec nelíbí a je tady jako hodně, no je hodně odhalený, nic prostě na to není. No a vlastně jedinou funkci, kterou jako má ten zadek, tak je to, že do něho můžete dávat meče, nebo dva meče vlastně se vám tu vlezou, ta, jako tady tohle to vlastně, tady, tak... O toho tady máte a tady dáte jako i ten druhý, ten druhý se mi nechce hledat. Ale to, co vlastně ještě, nevím, jestli úplně můžu počítat do toho zadku, tak je tady tahle ta funkce, kde vlastně vezmete, odklopíte tady tuhle tu část a můžete vytáhnout tady takového malého drona, nebo co to je, jo, máte tady prostě dron, takový mini, hezký. To je vlastně jako docela dost zajímavá funkce, mně se to docela líbí, ale jdeme ještě na další a to je asi jako za mě to nejhlavnější a to je, jak fungují vlastně tady tyhle ty obrovské kanóny. Takže v normálním jezdícím modu byste to měli mít asi nějak takhle. Když to máte takhle, tak prostě Kaj jezdí a je úplně v pořádku. Ale uvidí před sebou něco, nějaké nebezpečí prostě. Tak vezmete a můžete udělat toto. Samozřejmě dáte si tady ty nohy do téhleté pozice, protože takhle se zablokujete a můžete jít úplně v pořádku. Teďka ale vezmete tyto zadní kola a prostě je ohnete. To znamená, když se vám vytvoří úplně že takhle, že ten kokpit se posune prostě dolů a vypadá to jako docela dost solidně. Teď ale přichází na řadu tady tahle ta věcička a to, když vlastně otočíte tady tuhle tu stranu, tak se vám to přetočí na vlastně dolů, co znamená, že můžete střílet právě teďka rovně. Protože normálně, kdybyste byli jako normálně a měli byste ty kola jako ty zadní takto, tak střílte pořád nahoru. A to nechcete. Ale když chcete střílet takhle, tak vlastně můžete normálně úplně v pohodě teďka střílet něco, co je tady. Třeba jako úplně jako rovně. Třeba moji ruku bych se teďka mohl střelit. Jde to asi i jako dál, jako že můžete dát tak ty kola, ale dál už jako to nejde. Asi nejlepší je prostě mít takhle kolmo k té zemi, což je asi nejlepší. A tak to teda vypadá. Můžete, má to tak jako zablokované, takže nikam to nejde, prostě jenom to střílí. A to je vlastně hlavní funkce, hlavní transformace tady tohohle setu. To znamená, že prostě zpátky to můžete dát takhle úplně jednoduše, šup šup a zase otočíte tímhletím kolečkem a jste zpátky na tom, kde jste byli, což je docela fajn, je to jako docela plynulá ta transformace, líbí se mi to a tohle je fakt si myslím dost dobře vyřešená funkce a je to hlavní věc, protože by se si asi jako kupovali tenhle ten set. Krabice je dost v pořádku, samozřejmě tady ta klasická Crystallized verze, tam nahoře vidíte Lloyda, tady máme ty minifigurky. Z druhé strany už si můžete všimnout, jako docela dost sem, jako na, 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 to, jak, jako kolik tady těch funkcí je, tak jediné, co vám tady ukážu, je tady toto a nepopíšu vám tady, jak to funguje, což by to asi mělo tak nějak jako být popsáno, jako ukážu vám tady, že s tou si můžete udělat tady ten, ten tank šílený, ale chtěl by to možná trošku lepší vysvětlení, že? No, tohle je určitě jeden z plánků, hele, ten plánek zase vůbec se mi nelíbí, tady snad ani nejde vidět, co, uh, se, to jsem si všiml, že tady snad ani nejde vidět Kai ani Skyler, jako prostě vidíte, že tady jsou jenom tíhle, ale oni, i kdyby, kdyby byli v tom kokpitu, ale oni ani v tom kokpitu nejsou, oni tam nejdou vidět, takže prostě tyhle ty figurky Kai a prostě Skyler neexistují, to je, to je dost jako super, samozřejmě klasicky, co pro ty plánky úplně jako klasické, už tak je ta čára toho vašeho postupu tady dole, že samozřejmě, a pak nějaké ty reklamky a já jsem vlastně úspěšně pobral úplně všechny sety z Crystallized vlny až na tento. A ten pochybuji dost, že někdy vezmu, takže tohle si myslím, že tím můžeme úplně zakončit tady tuhle Crystallized sérii. Hele, tenhle se jde dost v pohodě. Neříkám, že je úplně nejlepší to vůbec, protože máte tady strašně hodně věcí, jako třeba ty odhalené technik částí, těch je tady fakt hodně, ale zas tak mi to upřímně nevadí, je to celé takové technické tady tohleto vozidlo, je tady vlastně to si myslím, že tak z poloviny to je prostě technik kostky, což není úplně nejlepší, že samozřejmě, ale je to ve výsledku fakt jako dobře udělána funkce, líbí se mi to, je to super, ta stava vypadá dost jako dobře i, jak říkám, byl jsem k tomu skeptický, ale hned jak jsem viděl prostě tu krabici, už hned jak jsem měl prostě v ruce, tak už jsem si říkal, ty vole, to vypadá dobře. A vypadá to fakt dobře. Je to originální vozidlo, ještě jsme tady takové ne neměli, takže to je super, to se mi líbí. Figurky jsou taky dost pohodě, máte ta tady exkluzivní Skyle, takže to je super prostě. Kaje který není exkluzivní, buď toho Zejna, ten je taky docela v pohodě. A má tady prostě jako do, do armády ty krystalové válečníky a pana F. To je prostě myslím, že jako docela dost úplně super. Líbí se mi to teda a tenhle ten CD je prostě fakt solidní a zaslouží, zaslouží si 8 z 10. Jo, to je úplně fakt jako v pohodě set. Docela dost se mi líbí. Ta cena by možná mohla být trošku nižší, pak by to byl fakt super set, ale i tak si myslím, že je to dost v pořádku. Tak jo, teď je řada na vás. Napište mi dolů komentářů, jak se vám líbá tato recenze a jak se vám líbí tento set, jestli ho máte, jestli ho nemáte, jestli byste ho chtěli, a nebo jestli byste ho neopak vůbec nechtěli. Napište mi do komentářů, co bych měl ještě třeba natočit, nějaké nápady a tak dále. Nezapomeňte hodit like, odběr a samozřejmě tady máme možnost díky. No a tohle bude pro tohle video všechno. Já se vás videa. Tak naskládanou.